Rozplavba třetí, Kristýna Kolářová v dráze osmé. Těsně pod hranicí minuty 12 sekund s nejlepším časem. Světlana Bondarenková ve čtvrté dráze. Tady by se dalo mluvit o jedné z nejstarších účastnic na tomto evropském šampionátu, možná vůbec nejstarší. Za dva dny jí bude 39. To je opravdu pozoruhodné, že i v tak pozdním věku je schopna plavat na hranici minuty 10 sekund. Jestli to naplní i tady, tak by mohla pomýšlet na postup mezi nejlepší 16 v rámci této disciplíny. Je odstartováno. Tam hodně dobře, myslím, pátá, šestá dráha. Norka Katarina Stibergová a Rebeka Ejdervíková. Dvě Severanky, jedna Norka, druhá Švédka. Je to tak. Obě dvě půjdou z prvních míst do té druhé padesátky. Bondarenková, výrazná ztráta. Minuta 40. Omlouvám se, sekunda 40. Bondarenková ukazuje ten svůj opravdu nacvičený drill, výrazně zabojovala v té druhé padesátce, možná dohmátne ještě jako druhá, je to tak? 1:10:36, to nezaručuje ještě jistý postup do semifinále. Sekundu a desetinu. Bondarenková ztrácela po prvním bazénu na Ejdervíkovou. Nakonec jí porazila o dvě desetiny, takže opravdu sekundu a tři desetiny. O tolik rychleji plavala tato zkušená Ukrajinka, lehce na minutu 10.